Ahoj, zástupuji další videa. Dneska se budu dívat na FNAF NEGA Ultimate Custom Night Speed Paint a okay, vás řadíme na to. 3, 2, 1. To bylo cartoon. Kdyby Catadox poplacili ze 100 krále, tak by si koupil stejný. Jsem to už souzlejde. Je to zvaný, to je jako srát ty arty, jak to oni dělají. A dělají to tak přesně. Jako, to ví, myslím, že někteří lidi tady to umí, že si nějak vyhrát. Ano, klesají bony, papet, to je jasný. Ne, tak to bude to fabulé na zefery. A Svenčáp. Phantom Anger, Phantom Freddy. Phantom Bumble, to už vidím. A je to skvělý se to dívat. Jo, takže Nightmare Freddy, Nightmare Bonnie, Nightmare Chica, to bude taky, že? Ne, Nightmare, Fredbear a pak je Nightmare. Jako, no, pak je tam Chica a Manga a ne, Nightmare. Jo, takže asi je to, on se nejste ženská ochra, ale... A to... To se povedlo. Helpy, tak to je jasný, to je z Bubelsku. Jako to je skvělý. Jako ono... To je právě jako ty... Takže byli tom... Jako kartonu, Fancy Face Chest. A tak dobře sedí na ten kartonu. To jsou ty obsáři, že? No a už je máme. Yeah, scap. Ben Afton. A fungi. Ano, fungi je úplně jiný. Exit man. OK. OK, tak ty už to baví. A to se zavalo hodně práce s tím tablováním. Jo, to je se to je. Je baví, když se Disney co dělá, tak je to prostě super. Jo, je to asi překvapilo. Když je to vydvatej. Tam to musí být otázat, to plánu. A Fatomové. Jako Fatomy jsou skvělí. Jo, se povedlo. Je to super. A Nightmare. A ne, FBM. Mně se to hlavně okresby. To, co on dělal. Jako, jo, Mango je ještě, jo. A papa je posoubka, to je papa. A tak se tu asi. Bala. Jako jako do těch Disneyovek tu dělat. A je opět tak časný. Když mají medvědě. Och. Lečně medvěd. Co? Medvěd. Jo. Jo, prostě 5 coins. A 5 coins. To je to, jak se mě tak nestáší, že píšný zvědě. Co pojďte 5 z Brzkojů? Ne, vždycky jsou to jen dával. Co se dělali? Jako fungaj, funguje to jenom telefon, to je jedna pozbu.
Tá, deixa eu ter música. Ó, fungai. Parece que cheiro body. Se né? Acho que foi que escreveu, é. Só assim, ó. Tipo, é. É a X. O show bolo tá assim, tá o tua. Tá o teu chiriato. Eu vou fazer speed out. Fun out. E outro dia zamascou, outro pôs aí. Não, o cheirão custa de você. Oh, é assim. Tinha aí fungai, meu celular. Vamos dizer. Olha, tá com a tua vergonha, meu. Ok. Eita, olha isso que eu vi. Wow, this is a good paint. Eita, it's okay. Os gringos. Janela. Eita, eu acho que isso é claro. Empunhado, eu acho que super. Super out. Speed out. Eu tenho que ter speed paint. Assim, tá muito short. Tá muito short. Eu tenho paint, né? Chuto. Eu tenho out. Eu esqueci de gelo. Eu ia ser essa de gelo. Tomorrow is so